Ahojte, dnes vám ukážu, co jsem si koupil novýho domu. Je to dodávka. Je to Peugeot Boxer. Je to rok 2010. 88 kW, motor 2.2 z Fordu, tuším, že jsou fordiácký motory. A tak ho tady mám, no. Kupuju ho na stavbu, samozřejmě. A proč jsem vlastně vybral dodávku? Chtěl jsem koupit nějaký auto, co by mělo tažný a mělo ještě prostor k tomu. Nějaký Berlingo, Peugeota Partnera nebo něco takového. Ale chtěl jsem Berlingo, co má 2litrový motor, aby to vydrželo něco. Ale takových moc není. A pokud jsou, tak jsou buď drahý, anebo to jsou prostě hnojáky. Takže když jsem nenašel žádný Berlingo, já jsem koukal víc měsíců, to nebylo, že bych jeden si nemohl vybrat. Tak jsem koukal po novějších Berlingách. Ty byly docela pěkný, ale bylo jich taky málo. A měli většinou taky hrozně na to, kolik za to chtěli, za cenu. Tak jsem šel ještě vejš od třídu a koukal jsem po starých Dukátech, po Boxerech taky, ale těch starších, těch úplně malých. Koukal jsem po nějakých 9 místech, že bych to neměl jen na stavbu, ale bychom třeba někam jeli, tak vždycky ta třetí a druhá řada sedaček se dá vyndat. Těch je taky samozřejmě málo, taky mají hodně najeto a jsou to taky úplný šroty. Byl jsem se najednou podívat ve Frýdku Mísku, jeli jsme tam 4,5 hodiny a vlastně pán psal inzerátu, že to je bez koroze, blablabla, nějaký řeči a no, byl jsem se podívat a zjistil jsem, že to je inzerát prostě takový ten clickbait, jo, na který se máte prostě chytit, protože když jsem se podíval na Prahy, tak ty se lámaly jak perník, jo, prostě to bylo hrozný. Vejfuk byl přichycený gumicukem k sobě, jo, byl to opravdu šrot. A ještě tam pán psal, že jezdí pěkně, jo. Já jsem to sednul a nemohl jsem zabovat zařadit jedničku, jo. Prostě ta převodovka, jestli měla špatnou kulisu, jo, nebo spojku, nebo něco. A když jsem se pána ptal, proč jakoby to takhle špatně řadí, nebo to, tak mi řekl, no ví to, je to 20 let starý auto, no. Ale já si úplně nemyslím, že když si do inzerátu napíšu, jezdí pěkně, tak že s tím budu jako bát dojet, jo. Ještě za to nesmysl, když jsem mu říkal to, za co bych to dal, protože to mělo prostě celý spodek uhnitej, tak jsme se domluvili, no. Tak jsem měl pak 4,5 hodiny zpátky zase, co se nic nedělo. Ale koukal jsem na inzeráty dál, nemohl jsem najít tohle, já jsem koukal ještě po větších, teda po těch novějších Dukátech, jo. Jednak jsem si říkal, že to bude levnější nebo nejlevnější. Je to snažší na opravu, ty díly se pořád vyrábí, jo, takový ty světla, nárazníky, blatníky a ty věci. A motory, že budou novější, takže budou méně poruchový, že jo, a vždycky novější auto bývá jako lepší, že jo. No a skočila mi jako inzerátu, někam jsem psal, někde mi odpověděli. A tady pán od Pardubic měl tady toho Boxera. Byl za dobrou cenu, podle fotek to vypadalo pěkně, ale hlavně psal, že to je opravdu bez koroze. Tak jsme tam měli podívat. 2,5 hodiny cesty. Ale tentokrát jsme ho vzali, protože to vypadalo docela pěkně. Sice má 40 000 najeto, ale opravdu ten spodek, ten jak když vyjede z linky. Má nový vejfuk. Jo, pán říkal, že dělal kopici věcí, že jsou nový střiky, nová baterka, nový čelní sklo, nový nějaký světlo. Samozřejmě světlo většinou člověk nemění jen tak, že jo, to jasný, že to bylo bouraný nebo něco. Ale nebylo to tak hrozný, za to ještě za ty peníze, tak jsem si řekl, že to asi vezmu, no.
Samozřejmě nějaká kosmetika tu určitě je. Je to přetřený, jak se říká, štětkou nebo válečkem. Vypadá, jak kdybych to prostě lakoval já, jo. A to se lepší, že to je opravný, než kdyby to bylo, já nevím, prostě snílý a já nevím, rezavý, jo, někde tamhle. Takže to, no. Takže tak. Je to auto z roku 2010. Je to dovoz Rakouska, kde ho měl nějaký truhlář. Pak to přijel do Česka. Měl to nějaký chlapík ze Strakonic, měl to kolem sebe jako kolem domu. A pak to koupil tady ten pán. Ten to měl nějaký stánkový prodej, který nevyšel, což se mu ani nedivím, jako v dnešní době ty stánkový prodej už asi nemají žádný velký smysl. No, udělal to na tom nějaký věci a pak to prodával dál. A je to tady, no. Není to, určitě to není nový auto, ale za ty peníze si myslím, kdyby to, jo, má to novou česu technickou, takže by to mělo jezdit 2 roky a pak to vyhodit, tak mě to asi ani mrzet moc nebude. Ten prostor je tam obrovský, jenže tam můžu vozit nějaký stavebniny, jo, nebo bordely, co jsem prostě vozil v Kodiaku, který bych teď chtěl pasovat zase na obyčejný auto, na ježdění a ne na stavební stroj. Takže tak. Jde jsem do Kopice, ne nějaký ty stavebněny, jak jsem říkal, ale i bych chtěl přestěhovat gauč, ledničku, jo, nebo něco. Což na mě určitě plus. Má to tažný na 2,5 tuny, takže tím je to ještě pro mě zajímavější, že budu moc vozit káru, když tam nebudu chtít něco dávat vnitř, logicky. Tak, projdeme se zvenku, ukážu vám nějaké drobnosti, co to má. Jo, hned jak tady sedím, tak jsou nějaký prostě plastní povolny, jo, nebo něco. Takový ty vůle, to prostě mají všechny ty auta starý. Jo, řídil jsem Kopici Ducat, nějaký Movano nebo něco a vždycky to takhle je, no, ošálená řidička. To jsou prostě takový ty normální věci, jo. Nevím, jestli to je vybledlý tady, od světla nebo od něčeho. Jo, takový ty normální problémy. Sedačka řidiče, ta je teda dopasovaná, že jo, což se nedivím. Na ten nájezd tomu odpovídá, že jo. To se prostě pozná podle volantu sedačky a ty řadičky. Takže sedačku budu schánět, protože tady to je děsný. Ale druhé sedačky jsou jako v cajku. Pěkný. Ta stropnice je, nechci říct špinavá, ale přijde tady nějaký kuřák nebo někdo, takže to je jakoby od toho špinavý, no. Nebo ne špinavý, to je tam prostě jako zažraný už. Už pochybuju, že to někdo vymění. Teda nevymění, umeje. Pak tady nějaký, to světýlko není úplně moc, tady to možná někde, no možná, no svítí, ale nějak podezřele, jo. Chybí tady to slonítko, ale k podivu fungujou, já tady nemám startováno, tak teď tady jde. Ale fungujou stahování oken, což u většiny aut takhle starších to prostě nejde. Jak se to prostě používá často, rozbije se to, jo, stahovačka, běžná věc. A rádo tady ku podivu funguje, nechci říct, že nějak extrémně dobře, ale to no. Nevím, jestli je výhradáci řekni za tu nápis originální rádio, když to je prostě jako tohleto obyčejný, jo, za nějakých jako pár stovek, jo, to prostě rádio to asi nemá smysl takový v dnešní době. Takže já jsem pak pořídím nějaký to dvoudin z Číny, co se prostě vyrábí. Další, že tady je rozběhlá tam mřížka, že tam je taková zapasovaná. Nevím, jestli se mi to bude chtít sundávat a řešit, to asi bude na díl. Jak jsem říkal, někdo to lakoval v uvozovkách, ale je to takhle vidět všude na těch dílech, jestli se takhle podíváte, jo, na tom zrcátku to je vidět pěkně, že si to prostě ani tou páskou hloupou nemohli prostě jako zavázat, jo, nebo to prostě uvidíte dál ještě úklik, jo, nebo takhle. Je tady dobící zrcátko, ale zase zrcátka jsou takový ty věci, které prostě nechci, že odcházejí sami, ale vždycky se rozbijou, že jo. Schováme ho. Jo. V minulosti to vlastně mělo nějaké 2 nehody,
na předek, což je vidět pěkně, že to na sobě moc nelícuje. Bříška tam nějak extrémně nedrží a je měněný to světlo. Tady to je taky nalakovaný nějak extrémně dobře, taky ne. No ale kdybych to dělal já, no prostě. Jo, tady to je taky prostě náklíň. Bylo měněný čelní sklo. Nevím, jestli to bylo něco většího nebo menšího, to tam napsané nebylo v tom reportu, ale každopádně dodávka, co má na to 400 000, tak určitě měla nějakou nehodu, že jo. To prostě jako auto, které nemělo žádnou pojistnou událost v dnešní době, to asi ani neznám, jo. Takže asi nic jako extrémně hroznýho, no. To, že na sebe něco málo nepasuje, to asi nemá funkci na vliv. Vliv na funkci, jsem úplně idiot. Jo, tady to je prostě, nevím, jo, dát jsem tu pásku debilní. Jestli to bylo těžký, jo, nebo něco. Zrcátko, zase, koupíme nový. Nečekám, že vydrží zase nějak dlouho, jo, protože zrcátko prostě se běžně uráží, jo. Gumy jsou na tom, co to je zimáky nebo celoročky. Je to rozměr nějakých, co to je, 215 na 70 R15, že jo, vystužený C-čkový. Jsou ještě pěkný, jsou 3 roky starý, ale určitě jaký budu chtít měnit v nějaký jako době. Podběh ten je prostě nastříkaný, jo, to je bomba věc. Tady to je samozřejmě někde trošku rezavý, ale nic velkého, no. Je to 13 starý auto, který jezdí denně. Jo, tady prostě vidíme, jak to, no tady to asi vidět není zrovna. Ale jak je to prostě pomačkaný, jo, to auto. I ta dodávka, když jsem viděl, kde s tím pán parkoval, na sídlišti, tak se vůbec nedivím, že to je bomba takové omácený, protože já už se úplně vidím, jak do měsíce to auto bude domácí stejně, jo, protože furt to je jako větší dodávka a kolikrát někde se s tím vytočit, nebo mám někdo vyjde do křižovatky, jo, těch věcí je prostě kopice, jo. Žádný auto asi není bez nějakýho, nechci škrábance, ale dolíku nebo něčeho. Tady taky je vidět pěkně, jak se někdo lakovala. Stříkne se prostě i tato. To je uražený, to musím vyměnit. Co je super, že je tu nový výfuk. Výfuk je jo, prostě věc, která odchází na každém autě. Furt jo, tady u těch Francouzů, to je prostě šílený. Takže to jsem rád, že tady odpadá mi ta činnost dávání nových výfuků. Když se podívat ten spodek, jo, to prostě je jak nový. Jo. Samozřejmě nevím, jak dlouho to vydrží nebo nevydrží, ale i ty, já nevím, i ty čepy, jo, prostě vypadají pěkně. To je prostě, někdo si s tím nějakou práci určitě dá, že to nestříklo jen tak. Jen tak jako venku, no. Takový pokličky, nevím, jestli to bylo řešit. Tady ty gumy jsou horší, že jo, protože se vždycky kupují 2 gumy, dají se na předek nový a na zadek se dají ty starší. To je asi běžná praxe. Tady ten podběh je pěkný, jako předtím. Nic hroznýho. Tady to bylo taky odřený někde, že jo. To je prostě normální. A druhý, že to bylo bouchnutý na zádek. Někdo nemusel dobezdit na kruháči nebo něco. Něco takového. Takže tak, nebo se mohli někam nacunovat někde, jo. Tady to je taky vidět, jak je to opravený. Nicméně jsou nový dorazy, nový tadyto, ta lampa, nový ten nárazník zadní, tažní vypadá moc pěkně, zásuvka, jo, natřená nějak. Vypadá taky pěkně, není ulomená, umělá nic. Když se podíváme ze spoda, jo, taky to všechno vypadá pěkně docela. No, rozumně nějak. Náprava není snílá, nic tam neteče, žádný olej, ničeho. Tlumičů. Jo, určitě. No to se divil, že ta zásuvka je 13 pin. Já jsem si myslel, že do těch starších, no ono 20 není starý auto, že jo, ale že tam taky bude. Že tam bude taky
jenom 7kolík. Protože já mám kárnu 7kolík, říkal jsem si, budu vozit kárnu za starýma autama, nechám tam 7kolík, nebudu to předělávat. A ono všechno, že zatím to vozím, tak má 13kolík. Takže to je takový nepříjemný, no. No, gumy, no. Samozřejmě normálně asi tady zase někdo to jen tak jako vzal. Je to tmelený, ale zavírají se dobře. Nejsou snělý dveře, jo. Bývají taky. Tady mám odpad, který už jsem sem naházel za tu dobu. Za ty 2 dny asi. Co tu dodávku mám. Takže to si nevšimněte. Jsme teda vevnitř. Je tu dřevocisková podlaha, na tom nějaký lino. To vypadá taky šíleně. Je to asi z 5 kusů nebo z kolika. Předlučený hřebíkama. Určitě to pak to opravím. Dám tam nějaký... Ne, jestli budu kupat tu podlahu znova, ale minimálně to lino dám nějaký třeba rozumnější, jo. Nevím, prostě někdo lakoval tady. Stejný případ. Žádná páska, nic. Jo. Tady to asi zrezí v těch místech, kde to prostě zrezí bývá, jo. Doufám, že to nebude nic hroznýho taky. Jsem rád, že to jsou vlastně tyhle ty plasty na tom. No, nebo se tady, kde se tu vzala? Na těch, jako na těch projicích na to okno, ne? Nebo, jak to mám říct, těch otvorech, jo. Na druhé straně jsou tady nějaký ty tapety nalepený, nebo co to je prostě hrozný. Líbí se mi nápad, ale to provedení je prostě šílený, jo, takhle. Prostě na konci. To není... Světílko je tak takový pofidérní, ale svítí, jo, tak si ho budu měnit, aspoň vyndám ty bordely z toho. Jo, tady také není žádný znílý nic. Nevím, proč to jsou ty kurty takhle. Kusy kurt. Jestli to je, když tu vezmu nějakou oběť, nebo jo, tam měla ruce, nebo něco. Nevím, no. Určitě to vyhodím. A upravím si to podle sebe, no. Chci sem dát ještě nějaký očka, jako je tamhle to. Protože tu chci mít, že jo, nějaké věci, tak aby to bylo místo na ucení, jako je tamhle to ucho. Jo. Takže tak. A pak co? Jsou to posuvní vrata, že jo, logicky. Zavírat jdou jako asi normální posuvní vrata. Po 13 letech zavírání. Není to žádná paráda, ale dá se to. Klíč mám k tomu jenom jeden. A zvláště zamyká zavazelový prostor a jakoby ta převozní část pro ty, jako, ne pro pasažéry, ale pro řidiče a to. Takže klíče budu nechávat přidělat. Prostě protože, aby jsme měli 2. Nedej bože, kdyby ho ztratil, tak abych musel platit nějaký jako zámečník, kompletní zámek tady. Že to by bylo šílený. To by bylo šílený. Tak. Co dál? Je to dodávka, no. Není to perfektní, není to nejhorší za tu cenu. Myslím si, že to je paráda prostě. Nějaký závady tu jsou, uvidím, co budu řešit, s čím se zžiju. Jediná závada, takže je tuší spojka. Což se asi dá ocenit, což se teda asi jako dá pochopit po 400 000 kilometrech. Že to řazení bude asi trošku jako vyběhaný, jo. Uvidím, vezmu to někam, jestli nebude třeba něco poštěrovat nebo vyměnit. Uvidíme. Každopádně to vezmu do servisu, se svým servisákem, aby se to podíval. Řekl mi co a jak a co, vyměnil olej, nevím, podíval se na rozvody, jo. Jestli tam byly dělané někde, nálepku jsem neviděl zatím. Myslím si, že by to chtělo, to se asi ničím neskazí. Uvidíme, no, jestli nějakou další závadu, která bych chtěla vyměnit. Baterka je tam nová, ty stříky tam byly dělaný, jo. Je to motor z Fordu, no, nebude to žádná paráda, ale no. Uvidíme, těžko říkat.